Hele, dvě holky. Fakt kůže. Co jim mám říct? Nechceš masáž od profíka? Dobrý hardware. A co software? OK, tak poslouchej, jo? Jsi jistý, jo? Věř mi. Tohle funguje vždycky. Cože? A koho si dáte do své pětky vy? S tarifem Mých 5 volejte a SMSkujte svým pěti nejbližším do všech sítí za super cenu. T-Mobile, prostě blíž.